No. Víš, že jsi koupil, ne? No. Když si jde hrát. No. A on, já jsem musel, nebo on má takový ty nohavice, ty gamboty. No, ty... No. A vždycky, když jako bych se hrát, tak si chceš jde do kamoty, do ložnice a tam hraje, že jo? My tomu říkáme jako pastinu, ne? Aby jako, když to řeká, chtěl hrát. Tak jsem musel, kamoty, nemůžeš tam letět? A on, ne, ty už nejdou. Zkusil jsem vanu, že ji napustím. Ale jelikož to bylo po pátý v pěti dnech a předtím dvakrát za rok, už jsem chycený. My nejsme blbí. Takže co, vyjde to? Co? Vyjde to? Bohužel. Jako fakt ne? Víte tu nového videa, nebo u nového vlogmasu, dneska máme teda podle mě 23. Tady jsou nějaký dvě věci. A slyšíte asi Honzu v pozadí, protože nám konečně dneska udělali novou Wi-Finu, takže hned to museli jít s klukama vyzkoušet na ty svoje hraní, i když za poslední 3 týdny nehrál, takže to je obdivuhodný pro něj. No, ale vzhledem k tomu, že už je asi 9:30 a já jsem ještě dneska nic nenatočila, tady ten klip už natáčím teda podruhý, protože předtím jsem furt odbíhala někam, tak jsem vám aspoň chtěla ukázat dárek, co dělám pro chlapy nebo pro kluky. A jsou to teda, nebo takhle, je to jedlej dárek a jsou to teda nakládaný hermelíny, protože chtěla jsem to dělat všem chlapům v naší rodině, jako jak z mamčiny strany a staťkový, tak i jakoby Honzovýmu bráchovi a Honzovýmu tátovi. Ale vzhledem k tomu, že najdeme letos do Brna k našim, nebo jakože k příbuzným, tak to budu dělat akorát takhle mýmu taťkovi a Honzovýmu bráchovi a Honzovýmu taťkovi. Tak se do toho akorát pustit, nechtěla jsem to dělat moc nějak dopředu, aby to bylo ještě dobrý. Tak jsem si včera nakoupila všechny suroviny a jdem se na to pustit, nebo do toho. A v Nanonana jsem si ještě koupila takovýhle půl litrový skleničky. A pak je chci nějak ještě jako ozdobně hezky zavázat a udělat možná... Udělat k tomu nějakou jmenovku. Uslyšíte ho prostě dneska. A jdu vám teda ukázat, co všechno na to budu potřebovat. Tak a budu teda na to potřebovat 3 sklenice, 3 hermelíny, česnek, kozí rohy nebo beraní rohy, plnotučnou hořtici, sůl, já jsem se zakoupila červenou cibuli, aby to bylo takový hezčí, bobkový list, černý pepř celý, pak tu mám podle mě nové koření, sladkou papriku, že jsem tam přidala takový chili peperonči, takový kousky a slunečnicový olej. Tak já si to jdu nakrájet a pustíme se do toho. Tak tady jsem se zamíchala česnek, sůl, sladkou papriku a plnotučnou hořtici a to vlastně budu namazávat na ty hermelíny.
Tak, mám to hotový a musím teda říct, že to vypadá fakt krásně. Však je to barevňoučky pěkně. Teď si tady dělám stín. Díky těm kozím rohám a ty červený cibuli. To vypadá fakt dokonale. Ještě je tady ta malá chili paprička. Takový rostomiloučky. Já myslím, že to vypadá fakt hezky. Tady mám toho posledního bobika. No a teď to budu nějak hezky ještě ozdobit, tak jako vánočně. A asi na to použiju tu svoji jutový provázek, anebo tu bavlnku červenou. Krásně a uvidíme se zase zítra.